Čo? Kurva, to je těžký. Ještě. Dobrý. Hapicu zvolám. Už nemůžu. Piča. Kurva. Piča, co to kurva je? To je pičo, co to peň, vole. Jsi byl už velký, když můžu. Velký maje. Počkej, pičo, nemel a dělej, pomož. No, maje, to je. To je pasy. No, vidíš, pičo, jak bude plavat, vole. Už no. Spalíme kundiček, vole. Pičo, to je tyranosaur. Ty si piča, vole, tohle chcou. A piča. No, tak by se spalili kundiček. Tak jdeme. Pičo, zaházel tu moju díru, kreténe. Já se s tím seru a kokora, ty vole, mě už zaházíš. Pičo. Kurva, se na tebe. Nebude ani pičo. No, sorry, no. Mňam. Teď jdu kopat já. Píča. Kurá, nech proč se mě děl se. No však a píčo, na co se teda vyučil, debile, vole. Na popeláře. Aha, tož to sorry, až to truhláš. Píča. Kurva. Kurá, padá se. Píča. Kurá, zasraná. A mě to zvedlo se na to. Píče, vole. Teď to máme jaký koplík, vole. No píčo. To je sirup, vole. Píčo. No píčo, máme tolek, vole. Díme, no píčo, říká, máme tolek, vole, blbe. Já se udělám, pojď zapom. No, to chci vidět co, vole. Píča, běž. To bude rána jako z píče. Dělej, dělej. Píčo, a počkej, pomalý. Píča, jsem Matrix Man. To muselo bolet hochu. Píča, jsem to zamotal. Debile, co tam děláš? Už tě mám odpálit, nebo ještě ne? Píčo, jsi nepovedl. Kurza, chci dať špět. Tři? Ano, už to bude. Počkej, všichni. Dva. Ano. Jedna. A piča. A počkej, ještě jsem já. Dělej, a jedna jsou. Teď. Pinda, o, piča můžu. Jseš naživu, brácho? Nemám zas čepku tam. Brácho! Žiješ, vole? Pičo! To vyfuká jak moja bába. To pičo, skoro jsem se posral strachem. Je, žiješ, vole! Paráda! Kurva! Jde to napustit, ne? No, zabrát. Pouštím. To bude vodička. Tak, no, tak, a zatím si jdeme čím, ne? Hmm.
Maša. Hrubo, hruba. Kolik stojí? Aha, jsi pomoct. Dobrá, že? Piče, kde jsi? Kurva, drát! Do prdele, jde zase je buzera. Jsi živý, brácho. Dobře, strače. Do hajzlu, piča už. Kurva, zde je seru. Piča! Uvidíme. Upravím a budeme Číňané. Budeme si pěstovat rejži. Kurva, to bude peněz, vole. To bude paráda. Vidíme, píču. Čo to bude tolik peněz, vole? A já už se tak těším. Ty ne? Vlastně, píču. Už se kouš se. Jo. Dobře, rejžáku.